Dobrý den, dámy a pánové. Jménem společnosti Linde Material Handling vás vítám již na osmém pokračování série webinářů o bezpečnosti při používání manipulační techniky. Dnešní téma Best Practices, aneb jak to dělají jinde. Společnost Linde Material Handling si pro vás připravila online setkání s přednáškami o rizicích spojenými s používáním manipulační techniky a jak tato rizika redukovat či eliminovat. Videozáznamy jednotlivých prezentací budou uloženy na YouTube kanálu Linde Material Handling Česká republika pro pozdější zhlédnutí. Časový rozsah jednotlivých přednášek je stanoven na zhruba 45 minut. Každý týden pro vás máme dvě přednášky na dvě různá témata, a to vždy v pondělí a ve čtvrtek. Pro oba dva dny jsou připraveny dva termíny, a to od 9.30 a od 13.30. Zde jsou jednotlivá témata, jak jsme si je pro vás připravili a jak vám byla prezentována. Poslední termín dnešní se bude zabývat takzvanými best practice. Abych se představil, mé jméno je Lukáš Vavřička a ve firmě Linde Material Handling působím již více než 2 roky na pozici poradce pro bezpečný provoz a manipulaci. V rámci mé několikaleté praxe v oboru jsem získal odbornou způsobilost prevenci rizik i v požární ochraně a zároveň mám interní auditory systému ISO 45001 a ISO 14001. Pojďme již na dnešní téma Best Practice. Připomínám, že můžete pokládat dotazy pomocí chatu, tyto zodpovíme na konci přednášky. Na úvod si pustíme videa. Na tomto videu můžeme vidět ošklivý pracovní úraz způsobený manipulační technikou a porušením pravidla o jízdě s břemenem vpřed. Zároveň došlo k chybě i zaměstnance, možná návštěvy, která se pohybovala ve skladu a nedbala dostatečné pozornosti situaci, která v provozu byla. Další obrázek, další video. Zaměstnanec ovládá nakládací rampu, chce provést manipulaci v ložné ploše kamionu a dojde k následujícímu. Další video, velmi účinné pro prezentaci a pro ukázku zaměstnancům, neřidičům, jak těžký život řidiči či obsluhy manipulačních vozíků mají. V reálu zaměstnanec, řidič, obsluha neviděla nikoho. Nicméně v jeho slepých rozích bylo schováno 7 zaměstnanců, 7 pěších, kteří jsou ohroženi provozem manipulační techniky. Poslední video spíše pro pobavení. Internet je plný podobných videí. Tato videa mohou být používána při vašich interních školeních, při kampaních na zvýšení bezpečnosti a podobně. Internet je plný i obrázků spojených s manipulační technikou.
Díky těmto obrázkům opět můžete upozorňovat vaše zaměstnance na to, co se může stát, jak by se měli naopak chovat tak, aby předcházeli nebezpečným situacím nebo poškozování, ať už manipulační techniky, infrastruktury, nebo nedej bože ohrožovali sami sebe. První obrázek vlevo nahoře je projetí s hydrokortonovou příčkou a poškození několika elektroinstalačních kanálů a sprinklerových zařízení. Došlo k tomu, že řidič manipulační techniky skolaboval při jízdě. To znamená, zdravotní komplikace mohou vést k vážným nehodám. Naštěstí za stěnou nikdo nebyl, nedošlo k ničemu vážnému, zaměstnance se podařilo oživit, nicméně v případě shody okolností a jakože většina případů úrazů i smrtelných úrazů je o shodě několika náhod, několika okolností, které se sejdou v jeden okamžik. V tomto případě bylo štěstí, že k ničemu nedošlo. Stejně tak poškozená infrastruktura. A zaměstnanci kolikrát nedbají na hodnotu majetku společnosti a nevšímají si, nezajímá je, že dochází k poškození ať už techniky jako takové, či infrastruktury a zbytečně zvyšují náklady zaměstnavateli. Spodní obrázky, prostřední, absolutní ignorování pravidla o používání bezpečnostního pásu a pravidla o denní údržbě a čištění vozíku. Pojďme se podívat na best practices, to znamená, jak to dělají jinde. Dotazy můžete pokládat pomocí chatu, zodpovíme je na konci přednášky. Hned na úvod si představíme systém Linde Safety Guard a jeho funkci vzájemné identifikace manipulační techniky a chodce. Vozík vybavený detekčním systémem Safety Guard dokáže identifikovat pohyb chodce se směrově orientovaným varováním, jak zvukem, tak světlem. Chodec je dále varován opět zvukem, světlem a vibracemi o přítomnosti manipulačního vozíku. Může být využito modulárního systému a mohou být využity i další výhody asistenčního systému Safety Guard. Na stejném principu varování funguje i komunikace mezi jednotlivými vozíky. Stejný princip může být využit pomocí bezpečnostní interaktivní vesty v rámci systému Safety Guard. Tato vesta sama o sobě svítí, to znamená, už je zde přidaný efekt oproti klasické reflexní vestě, na kterou musí něco zasvítit, aby odrazila toto světlo, tak naše interaktivní vesta aktivně svítí sama o sobě a už díky ní, díky tomuto svícení můžete o chodci vědět dříve, než ho reálně uvidíte. V rámci systému Safety Guard navíc tato vesta dokáže se rozblikat, zaznít zvukový tón a rozvibrovat svoji osobní jednotku a tím chodce upozornit na přítomnost manipulační techniky. Principiálně signalizace v závislosti na přítomnosti rizika pomocí světelné, případně zvukové signalizace může ochránit chodce či jinou manipulační techniku před přítomností jiného vozíku. Na videu můžeme vidět aplikaci varovného projektoru na východu z buňky, kde jsou umístěny toalety, odpočívárna, kancelář mistrů. V tomto místě se rozsvítí projektor, navíc tam zazní zvuková signalizace a vozík je redukován, respektive jeho rychlost je redukována na 4 km v hodině. Dokud neodjede do bezpečné vzdálenosti, je mu rychlost redukována, jakmile odjede pryč, může jet svou plnou rychlostí. Dnešní projektory můžou vizualizovat všemožné značky či symboly, případně i obrázek přechodu pro chodce, tak jaký můžeme vidět pod tím projektorem. Mezi dobré praxe jsme zařadili i řízení provozu pomocí světelné signalizace. Světelná, případně zvuková signalizace, která bude řídit dopravu, tak jak ji známe z běžného života ve městech, nám pomůže jasně definovat pravidla přednosti v jízdě, pravidla přednosti chodců a manipulační techniky a podobně. Definováním komunikací pomocí barevného značení jasně definujete cesty pro pěší a manipulační techniku.
Celoplošní značení má určitě silnější efekt než značení jednoduchými čarami. Nicméně jednoduché čáry jsou minimálním standardem pro definování odkládacích či manipulačních ploch. Využitím různých barev můžete definovat i odkládací skladovací plochy různého typu materiálu a zároveň i plochy, kde je naopak stohování či odkládání materiálu zakázáno. Příklady značení komunikací pro pěší. A zde můžeme vidět nebezpečnou oblast, kam se otevírají dveře, a zároveň na druhém obrázku můžeme vidět únikovou uličku, která je vytvořena v jednom regálovém stání, tak aby zaměstnanci v případě potřeby úniku měli volnou únikovou cestu. Mezi dobrá technická řešení určitě patří plastové zábrany. Zábrany na bázi polymerů plastů vynikají svou vysokou pružností a odolností a u těchto zábran není nutné v podstatě žádné opravy, změny, údržby a podobně. Kovová zábrana v případě, že dojde k nárazu, tak se zdeformuje, ohne, vytrhne se kotvení a podobně. Plastová zábrana díky svým deformačním zónám a zároveň díky své pružnosti odolá velkým tlakům, velkým silám způsobeným manipulační technikou a nedojde k poškození samotné zábrany ani vytržení těch kotvících prvků. Náklady na údržbu oproti kovovým zábranám jsou prakticky minimální. V úvodních videí jsme měli možnost vidět situaci, kdy došlo k odjezdu kamionu od nakládací rampy. Technickým či organizačním zabezpečením expedičních ramp můžete zajistit, že toto se nebude opakovat nebo se to nikdy nestane. Existují elektronické či mechanické systémy, které mohou předejít vážným nehodám. Ať už se budeme bavit o pevných technických mechanických zábranách, které znemožní odjezd kamionu, nebo jenom klínech, ať už elektronicky propojených s nějakou signalizací, anebo obyčejných klínech, které musí být použity. Můžeme se bavit i o organizačním zabezpečení, to znamená takzvaný klíčkový systém, kdy řidič kamionu odevzdá klíček do zamčeného boxu a tento box může odemknout pouze obsluha manipulační techniky a vrátit klíč od vozidla zpět řidiči až poté, co je provedena kompletní vykládka či nakládka. Mezi dobré praxe patří bezpečnostní osvětlení manipulační techniky. Bavíme se zde o tzv. Blue spotech či red spotech. A vozík díky tomuto světlu upozorňuje ostatní účastníky provozu na svůj pohyb v dostatečném předstihu, než může dojít k nějaké nehodě. Ostatní účastníci provozu tak mají čas reagovat na vzniklou situaci. Vždy doporučujeme dvě různé barvy pro jízdu vpřed a pro jízdu vzad. Nicméně minimálním standardem je alespoň pro jízdu vzad. Alternativou k modrým či červeným světlům může být tzv. Truck spot. Truck spot dnes vizualizuje bezpečnostní symbol. V reakci na video v úvodu, kdy zaměstnanec nedbal pravidla o používání bezpečnostního pásu, můžeme představit systém Orange Belt. Jedná se o bezpečnostní pás s indikátorem zapnutí a tento indikátor nedovolí řidiči manipulovat bez toho, aniž by zapnutý pás měl. Navíc díky své reflexní barvě vidíte na velkou vzdálenost, zda řidič pás používá či nikoli. V provozech, kde je nutno používat mobilní telefony, tablety či terminály, zákazníci využívají držáky mobilních telefonů nebo univerzální držáky dalších zařízení. Díky tomuto máte zajištěno, že řidiči nebudou používat při manipulaci s vozíkem mobily a podobně.
V úvodních obrázcích jsme viděli i znečištěný vozík z venkovního prostředí pohybující se ve vnitřním prostředí. Můžeme doporučit a zajistit vám tzv. Mobilní myčku, zajištění čištění motorového prostoru, interiéru a exteriéru vozíku, kdy motor před umytím vypadá nějak, kdežto motor po umytí je zcela vyčištěn a připraven pro další používání. Navíc díky vysokotlakému čištění horkou párou máte zajištěnu i dezinfekci vnitřních prostor vozíku. Stejně tak doporučujeme provádět technické kontroly a není to v podstatě doporučení, ale je to povinnost, kterou má každý provozovatel manipulační techniky. Zajistit pravidelný servis a technické kontroly vozíků. Velmi dobře se nám osvědčuje mobilní aplikace Linde Service Manager, jež slouží pro zjednodušení komunikace mezi vámi, našimi zákazníky a dispečinkem servisu Linde Material Handling. Již není nutné cokoliv komunikovat telefonicky či složitě e-mailově, ale díky aplikaci můžete nahlásit požadavky na servis a podobně pomocí jednoduchého kliknutí v rámci aplikace. V rámci aplikace můžete navíc i přidávat fotky poškození či problémů s vašimi vozíky a urychlit tak celý proces servisu. Technik díky fotkám může vytipovat potřebné materiály, potřebné díly, aniž by vás musel předtím navštívit. Takže eliminujeme jednu cestu technika k vám pro obhlédnutí stavu, ale rovnou může dojít k tomu, že technik si objedná materiál a přijede již s potřebnými díly. A tím pádem servis je urychlen na minimální možný čas. Určitě doporučujeme využít vizualizace, ať už se bavíme o klasických bezpečnostních značkách, sdružených značkách, jednotlivých značkách, dopravních značkách. Určitě samozřejmě nesmí být přeznačkováno, ale ty nejdůležitější by měly být v prostorech, kde se pohybuje manipulační technika, kde se pohybují chodci, by tyto nejdůležitější značky měly být určitě použity. Alternativním prostředkem je tzv. Mapa rizik. Mapy rizik z pohledu bezpečnosti práce, požární ochrany či ochrany životního prostředí vám poslouží nejenom při školení vašich zaměstnanců, ale i pro seznámení s riziky pro externí zaměstnance a návštěvy. Alternativní způsob vizualizace. Bezpečnostní pravidla můžou v podstatě nakreslit, naskečovat vaši vlastní zaměstnanci. Tyto obrázky jsou opravdu tvořeny zaměstnankyní jednoho z našich zákazníků, kde vybrali nejdůležitější nebo nejčastěji porušovaná pravidla a díky těmto sketchům vizualizovali problémy, ke kterým dochází, zábavnou formou, nikoli značkami, ale těmito sketchemi. A určitě bychom rádi zmínili AED, takzvaný automatizovaný externí defibrilátor. Já vždycky říkám, lepší mít a nepotřebovat, než nemít a potřebovat. Jedná se o prostředek, který může zachránit životy a tím prostředkem může zachránit život kdokoliv. Automatický externí defibrilátor dokáže vyhodnotit stav pacienta a určit, zda potřebuje či nepotřebuje elektrický výboj, nebo jak s tím s pacientem v podstatě pracovat. Díky tomuto prostředku, který se neustále rozšiřuje a je povinný v nákupních centrech, sportovních zařízeních a podobně, kde se zhlukuje více lidí, může zachránit životy. Nicméně ve vašich provozech se lidí shromažďuje neméně než právě třeba ve sportovních střediscích. Určitě doporučujeme mít k dispozici minimálně jeden AED, který může opravdu zachránit život. Společnost Linde Material Handling vám nabízí i konzultační službu, kde právě se snažíme pomoci vám vytipovat nejvhodnější možná řešení situací ve vašich provozech. Linde se snaží zvýšit vaši produktivitu společně s vámi, ale především bezpečně.
Na základě 6 kroků, které Safety Scan v sobě skrývá, nejdříve odhalíme požadavky a cíle vás, našich zákazníků, a definujeme si případný rozsah analýzy. V rámci analýzy provedeme strukturovaný workshop se zaměřením na konkrétní oblast a vytipováním kritických míst. Na tato kritická místa potom dáváme doporučení na zlepšení šitám na míru vašim možnostem, požadavkům a cílům. V rámci implementace můžeme být dodavatelem na klíč, můžeme být dodavatelem či pouhým konzultantem v případě, že budete implementovat společně s vašimi vlastními dodavateli. V rámci vyhodnocení po uplynutí doby od implementace přezkoumáme efektivitu provedených opatření a případně nastavíme další akce pro zvýšení bezpečnosti. V rámci asistence od nás potom máte konzultaci pro případy přestaveb, přístaveb, změn provozu již ve fázi plánování. Nemusíte tedy složitě žádat o navýšení budžetu po realizaci samotné akce, ale již ve fázi plánování si můžete zabudžetovat ochranné bezpečnostní prvky. V případě realizace služby Safety Scan zákazník obdrží detailní report o stavu bezpečnosti v provozu s konkrétními doporučeními na zlepšení. V první fázi se zaměříme na teorii, tak jak by provoz měl v rámci interních předpisů a pravidel ideálně fungovat. V rámci popisu konkrétních zjištění zjistíme, že praxe je trošku jiná, než teorie píše, a v rámci tohoto zjištění a prohlídky provozu identifikujeme kritická místa a nebezpečí. Na základě těchto informací jsme schopni vám poskytnout naše doporučení pro zlepšení, kdy se snažíme dát minimálně 3 možná řešení na jednu konkrétní situaci podle vašich finančních i časových možností. Úplným závěrem musíme říci, že naše rady a doporučení jsou poskytovány na základě našich nejlepších znalostí a zkušeností, nicméně si nekladou nároky na naprostou úplnost a v žádném směru nepředstavují právní poradenství. Vše, co vám sděluji já během svých prezentací a nebo při osobních setkání, ať už se mnou či s mými kolegy, je vám poskytováno na základě opravdu našich nejlepších zkušeností a znalostí. Nicméně nezavazuje to ani vás, naše zákazníky, ani nás, firmu Linde Material Handling, k tomu, abychom implementovali cokoliv, co nám bylo představeno. Chtěl bych vám poděkovat za pozornost, za váš čas strávený s dnešním webinářem a celkově se s celou sérií webinářů, které jsme si pro vás připravili. Videozáznamy jednotlivých prezentací budou uloženy na YouTube kanálu Linde Material Handling Česká republika. Můžete nás kontaktovat v případě jakýchkoliv poptávek či dotazů ohledně bezpečnosti při používání manipulační techniky na univerzálním e-mailu safety@linde-mh.cz. Úplným závěrem chci ještě jednou poděkovat za vaši pozornost a za váš čas. A budu se těšit při nějaké další příležitosti, ideálně osobní schůzce. Naschledanou.